snad Vary sude. Kurvík pičus. No my jsme to psali původně jako divadlo, takže tam vůbec jako nebyl problém, protože ta premiéra divadelní měla být v Olomouci, tak celá ta story je o tom, že herec z Prahy zkouší v Olomouci divadlo. To přenesení do Olomouce bylo naprosto přirozený a logický, i když se mě na to často ptají, proč zase Olomouc, ale v tomhle případě to má takovýhle oprávnění. No. A samozřejmě k tomu mám vztah osobní a za třetí prostě ta Olomouc je úžasně fotogenická, myslím. Zkázale mě Solomouca páni, že musím jít na vojnu. Tak myslím si, že ty dvě profese divadelního režiséra a psychologa jsou sami od sebe dobrá kombinace takové té obecné poloze, ale hlavně my si s Lubošem rozumíme ohledně humoru nebo jiných názorů a zájmu možná i společné. Takže to, jak si takhle to jde dohromady, že nás to vlastně vzájemně docela baví. Bereš? Já myslím, že mě dost krotí, jo, že vlastně on vlastně má velkou zkušenost těch vztahových záležitostí a vlastně mu mnoha ohledek dávám za pravdu, jo, protože já samozřejmě mám tendenci, jaksi, aby ty věci byly atraktivní, třeba bez ohledu na to, jak reálně probíhají. Heuger a Šerky. Humor léčí. A myslím, že největší inspirace byl Pavel Šimčík, no, který to hraje. Tohle je do jisté míry příběh i o tom, jak to prostě člověk tohohle typu třeba někam se posune nebo dospěje.